5 týdnů před otelením. And we have cows and heifers. A byly tam krávy a hlavice. And this is the percentage in each locomotion score. A jsou tam uvedena procenta zvířat v těch jednotlivých stupních. Now these are the same cows locomotion scored in early lactation. A to jsou ty stejné krávy, ale to skóre se tam udělalo na počátku laktace. Okay, and you can see now we have more threes, more fours, more fives in both cows and heifers. A vidíte, že už tam je více trojek, čtverek i pětek, jak u krav, tak u prvotele. Okay, so just the process of going through transition creates lame cows. A už vlastně jenom ten proces v průběhu transitního období může vytvořit ty kulhající krávy. So if we start with zero here, then we have a better chance of having less lame cows. Takže když je připraveno pro 0% těch horších stupňů, tak je vysoká pravděpodobnost, že budeme mít méně problémů s končetinami po tom laktaci. Okay, and to finish off, just to summarize. Takže já uzavřu svoji přednášku shrnutím. Okay, so management of the transition cow is designed at reducing the stress and maximizing dry matter intake. Cílem transitního období by měl být minimální stres a maximální příjem sušiny. And reducing those management insults like regrouping, like heat stress. A co nejméně těch škodlivých faktorů, jako je jsou přesuny zvířat, změna skupin, tepelný stres. Because these things increase the level of inflammation in the body. Protože tyto věci zvyšují úroveň zánětu. Which consumes glucose. A spotřebovává se více glukóza. And when glucose supply is limited, along with calcium, then the immune system becomes compromised. A pokud je nedostatečný přístup glukózy, nízká hladina vápníku, tak dojde k oslabení imunitního systému. And in addition to all these management practices, this good transition cow management, which is essential for high production. Essential for what? Essential for high production. So in addition to all the management factors, which are important for high production. Aha. Takže dodržování všech těchto zásad v průběhu transitního období jsou podmínkou vysoké produkce. If we feed Zimpro organic trace minerals to our transition cows as well, that will also improve the transition health. A když podáváme Zimpro organické mikroprvky, tak to výrazně pomůže k dobrému průběhu transitního období. Thank you. A já děkuji.